Pěkný den, milí diváci, vítám vás u televizních obrazovek, vítám vás u druhé předvolební debaty z města Příbora v roce 2018. Zároveň tady vítám zástupce 7 politických stran a hnutí, kteří budou usilovat o vaše hlasy v komunálních volbách 5. a 6. října ve volbách do 23 členného zastupitelstva města Příbora. A já vám je představím postupně tak, jak jim byla vylosována čísla. To znamená, že do voleb v roce 2018 je s jedničkou vstupuje Česká pirátská strana a její zástupce sedí po mé pravici, pan Jiří Deml. Dobrý den. Vedle s dvojkou do voleb v Příboře jde Česká strana sociálně demokratická, zástupce zároveň lídr, stejně jako pan Deml je lídrem, lídr této kandidátky, pan inženýr Bohuslav Majer. Dobrý den. Vedle sedí zástupce KSČM, jako jediný není kandidátem do těchto komunálních voleb, ale organizace ho nominovala na besedy jako zkušeného politika a znalého občana, pana Miroslava Olšaníka. Vedle sedí zástupce a zároveň lídr Občanské demokratické strany, bakalář Lukáš Kresta. Dobrý den. Vedle máme magistra Pavla Netušila, který zastupuje nově vzniklé sdružení nebo hnutí, a to Společně pro Příbor. Dobrý den. Dobrý den. Ještě vedle máme dalšího, nebo máme nováčka v politice, a to je pan Stanislav Štefek, je zástupce a zároveň lídr KDU ČSL. Dobrý den. A poslední jako sedmičkou, nebo ze sedmičkou do voleb v Příboře jde sdružení nezávislých kandidátů, Příbor je náš domov, a tentokrát ho zastupuje opět lídr, a to pan inženýr architekt Honza Malík. Dobrý den. Tak a my máme toho velmi hodně dneska v plánu, to znamená, že začneme rovnou. Máme hovořit o městské památkové rezervaci, měli bychom se dotknout cestovního ruchu, propagace a tak dále a tak dále. Uvidíme, co všechno stihneme. Nejdříve městská památková rezervace. V městské památkové rezervaci má Příbor 64 památek, některé patří městu, některé církvi, jiné patří soukromníkům. My víme, a ví to i naši kandidáti, naši politici, že do regenerace městské památkové rezervace bylo letos začleněno nebo vyděleno z rozpočtu 2 miliony 800 tisíc korun plus 400 tisíc ještě na drobnější opravy a ještě musíme do toho zřejmě počítat milion na provoz piaristického kláštera. A já jsem se tady dívala do vašich programů, co se týče městské památkové rezervace, a Česká strana sociálně demokratická a KSČM měli v programech metodickou podporu ze strany města občanům a sdružením při získávání dotací na obnovu památek. A já se vás tam obou vás tam, dařilo se vám to a v čem konkrétně ta pomoc občanům z vaší strany, ze strany vašich stran spočívala? Tak bylo to především, že úředníci na městském úřadě se věnovali této problematice, informují pravidelně, každoročně, v daných termínech před vyhlášením buď programu regenerace nebo programu dědictví v měsíčníku dané postupy, jak se k tomu hlásit, jaké mají práva, jaké povinnosti a co musí všechno splnit. Takže pane Majere, to znamená, že jste vlastně takovou tu pomoc metodickou přesunuli na úředníky, mám to tak chápat? Ano, jinak nemůže to zastupitel metodické, protože by to musel tak nastudovat ještě lépe než ten úředník. Jo? Pane Olšaníku, jak se k tomu postavila komunistická strana? No, já to doplním, tak pokud se týká dotací, tak skutečně i sledování jiných věcí, jako je získávání dotace třeba na energii a na všechno to by měli hlídat pracovníci úřadu, to znamená jednotlivých těch. A tu městskou památkovou rezervaci, to jsou ty některé domy, některé jsou v lepším stavu, některé v horším? Vypisuje se každý rok, vlastně my se budeme jenom opakovat, protože každý si podá na základě daných pravidel, požádá o dotace, pokud splní všechno, dostane určitou částku, určitou přispívá sám. Ano, to víme. Takže ta metodická pomoc prostě spočívala v tom, že úředník daného odboru pomáhal. KDU ČSL tam měla jasně majitele, měla konkrétnější, a to je vždycky hodně těžké pak v těch besedách, protože já se konkrétně zeptám, majitele domu na náměstí číslo podpisné 43, to už víme, že teď už je prodané, ale máme to 44-45, budeme iniciovat k přistoupení k jejich postupné rekonstrukci nebo prodeji. Iniciovali jste? Pokud mohu mluvit za paní místostarostku a mám správné informace relevantní,
tak vím, že do jednání vstoupila, vstupovala do toho i s úředníky odboru investic. Nicméně ta situace je taková, že soukromí majitelé se v tuto chvíli rozhodli, že by chtěli pokračovat sami v obnově jednotlivých objektů a nejsou ochotní přistoupit na odprodej. To znamená, město v tuto chvíli s prodejem nebo koupí nemělo šanci. Příbor je náš domov, měl v programu Budeme pokračovat v regeneraci historických částí s využití dotací, tak jak všichni v podstatě. A teď, co mě zaujalo, se směřováním těchto dotací především do budov ve vlastnictví města. Nezměnili jste názor během těch 4 let? Samozřejmě, děkuji. Myslím si, že je samozřejmé, že ty věci nejdou dávat jenom do města, do městských budov. Soukromníci se dokážou leckdy postarat o budovy lépe, takže určitě si myslíme, že je dobrý ten kompromis obojího. Ale přesto třeba, když se teďka rekonstruovala radnice, jsme v komisi byli proto, aby se peníze dali ve větší částce na radnici a ne na jiný objekt. Děkuji. A teď už se přesuneme k dalším programu politických stran a to zároveň k životu v městské památkové rezervaci. Takže například Hnutí společně pro Příbor, vy jste původně zástupce TOP 09, proto jsem čerpala z vašeho programu, pane magistře Netušile, a vy jste v programu měli. Budeme usilovat o další atraktivní body ve městě. A to je ten život městské památkové rezervaci. A měli jste tam na závorce hvězdárna, měli jste na mysli předpokládám kopuli hvězdárny, galerie, věž, kostela. Takže já se vás zeptám, usilovali jste? Zjišťovali jsme si, jakým způsobem by bylo možno zatraktivnit městskou památkovou rezervaci. Nicméně, pokud jde o věž kostela, tak jak nám bylo řečeno, jde o z technického hlediska a bezpečnostního hlediska velice těžko realizovatelný projekt. A hvězdárna, to bylo i ve spolupráci s paní místostarostkou, kdy někdy, tuším před už 4 lety, jsme vyjádřili přání, aby tam ta hvězdárna byla, jenomže celý ten objekt je v tak bídném technickém stavu, že se o tom to vlastně přestalo uvažovat a došlo k kompletní rekonstrukci. Pane Netušle, takže usilovali jste teda o ty atraktivní body, snažili jste se? No, snažili jsme se, no, na druhou stranu, že byli jsme v opozici, takže to bylo samozřejmě o něco složitější. Zeptám se zástupce České pirátské strany, jak se dívá na regeneraci a zároveň na život městské památkové rezervace. Jednak možná vkládání peněz, tady pan Malík nám to trošinku rozklíčoval, že potřebujeme tam i tam do městských i do těch soukromých. No a potom ten život. Takže nejdříve stručně, co se týče regenerace. Já bych trošičku s těma investicema souhlasil s panem Malíkem. Na druhou stranu, co mám informace, buď je to nevědomostí nebo neznalostí nějakých těch předpisů, co se týče získávání dotací na opravy nebo památkové rezervace na ty objekty. Od podnikatelů jsou takové názory, že prostě je to pro ně složité, zbytečně komplikované, takže opravdu by se... Pane Demle, co by jim pomohlo? Hodilo by se opravdu, jak tady pan starosta zmínil, ta pomoc těch úředníků, které jsou konkrétně určení na pomoc. Já tady musím říct, musím oponovat trošinku, úředníci zejména teď v poslední době se velice snažím. Je mi chodí dům od domu a napovídají majitelům kulturní památek. Takže tady myslím, že tato metodická pomoc skutečně funguje a možná, že se blízká i na lepší časy. Občanská demokratická strana měla v programu Podpoříme projekt, které povedou k oživení centra města, to znamená památkové rezervace. A vy tu máte více laviček, doplnění zeleně, rozšíření a teď, co mě zaujalo, rozšíření služeb a obchodu v nebytových prostorách. No my víme, že nám brzy zmizí další obchod z centra města. Takže podařilo se vám tady něco nebo podnikli jste tady k tomu něco? Obecně ODS vždycky podporovala MPR-ku jako takovou. My jsme byli poprvé v nové situaci v opozici, kdy jsme se nedostávali jak kdyby k tvorbě rozpočtu a tak dále. To ovlivňování té radnice bylo mnohem menší než v minulosti. Přesto si dnes myslíme, že velkou chybou bylo a je
přemístění informačního centra mimo náměstí, které mohlo dopomoci oživení náměstí. A zároveň máme tam další body, jsme měli v programu zatemnit parkování, vyřešit parkování na náměstí, aby bylo pro ty obyvatele nebo ty návštěvníky zdarma na tu hodinu na všech těch místech, aby tam bylo víc těch návštěvníků. To jsou věci, které může dát město. Mrzí mě, že už nefunguje až nějak aktivně cech podnikatelů, který v minulosti fungoval. Myslím, že tady by měla právě ta iniciativa toho města. Měla by se snažit lákat ty podnikatele, nabízet nějaké ty prostory, možná i zvýhodnění těch prostor. Je tady mnoho věcí, které se dají dělat a nedělali se. Dobře, my bychom se k tomu měli dostat i k tomu podnikání, ale ještě se zeptám zástupce KSČM, jak si představuje život v městské památkové rezervaci. Byl jste teď v těch 4 letech spokojený s tím, jak to tam žilo? Já to musím říct trošku jinak, než jak jsem dostal otázku. My to město oživujeme už 29 let, prakticky od opravy. A když se na to podíváme, tak je to někdy horší, někdy lepší, čili je to pořád stejné, de facto město je mrtvé na večer. Když to tak, já jsem si tu napsal, schází tam namátkou obchody, kniha, oděvy, hlavačovy, kdysi jak byly, jídelná typu paní, ten bufet, Heiserové. Pane Očeníko, to všechno víme, že nám to tam schází, jak jsem řekla, další obchod zmizí, ale co dělat pro to, aby ty obchody do těch nebytových prostor i soukromníků, i jdeme tomu městských, co dělat, tak to je ale otázka na tu budoucnost, jestli určitě to máte ve volebním programu, ale zatím by mě zajímalo prostě to, co bylo za ty 4 roky. Zmizelo nám něco, ale co jste se za ty 4 roky snažili, jak podpořit ty podnikatele? No, my jsme tam sice neměli o oživování ve volebním programu nic, poněvadž já jsem na ním dělal taky, tak přesně vím, co tam bylo do puntíku, ale takový je opravdu stav. Podívejte se, vám dám jeden příklad. Tam třeba pan Schmidt zakoupil před lety a lety, dostal přednostně ten barak, který tam jela. Ano, to všechno víme, ale mě právě jde o to, co jednotliví vaši kandidáti, kteří jsou v zastupitelstvu nebo byli v zastupitelstvu, co udělali pro to, aby fakt, nebo jak se jim jeví ten život v těch 4 letech v centru města. Pan Majer? Já bych tomu řekl asi tolik. Tady pan Kresta říká, že oni usilujou o toto, ale bohužel oni byli ti, kteří do centra města postavili Penny Market a zrušili dost obchodů, nebo je, to říkají sami podnikatele, to slyším od nich, že je ovlivněný silně ten provoz náměstí, protože většinu věcí má ten Penny Market a ty lidi si tam jdou nakoupit a mnoho lidí odjíždí pryč. Se dovolím reagovat, abych chtěl vědět, kdo oni nebo kdo my. Já nevím, tady jsme byli naštění, že jsme my něco udělali. Nemyslím si, že to jsme dělali my, ale udělali to zastupitelé a nejenom naši. Takže si můžu vědět, kdo my. Mě to zajímalo teda, kdo my. No tady se říká opozice, jste v opozici, tak teraz my byli v opozici, takže vy jste my to tady možná dělali. By stálo za to se podívat na hlasování, tak. Kdo ten tím market jsem chtěl a nechtěl. Myslím si, že mnoho lidí bylo tehdy šťastných, že market v centru města. Je pravda, že řada podnikatelů na to musela odejít, ale všeobecně lid byl šťasten. Pane Števku? Já bych jenom velice krátce poznamenal, že je pravda, co tady pánové sice říkají, na druhou stranu, my bychom se měli podívat, kde je to jádro pudla. Nabídka určuje poptávku. Máme mrtvé město. Musíme se věnovat pro rodinné politice. A vůbec jakoby záležitostem, které jsou s tím spojené. A to si dovolím říct, že KDU-ČSL v uplynulých 4 letech dělala. Ano, to je ta prorodinná politika. My bychom měli ještě se podívat i na to, kolik lidí pracuje v Příboře a kolik odjíždí za prací jinam. A tam myslím, že je další takový vážný problém. Nicméně, pánové, tady se zmínilo turistické informační centrum, někdo to tady řekl, a tady mám přímo dotaz diváků. Opravdu to souvisí jednak s cestovním ruchem, který jsme měli dneska probírat částečně, a jednak s tím oživením náměstí. Já tady mám otázku přímo a ta se mi teda opravdu opakovala tolikrát, že ji musím položit. Jestli to byla dobrá koupě za prvé, na tuto otázku nechci odpověď, prostě dům je koupen a hotovo, patří městu.
A za druhé, na to bych chtěla odpověď těch, co byli v zastupitelstvu a pak i názor ostatních. Nebylo unáhlené zřídit turistické informační centrum v domě číslo 54 v bývalé lékárně pro naše diváky. Je to v této chvíli dům na Rušné křižovatce a to nemluvě o nákladech na zřízení, na úpravy v celém domě, jeho provoz a tak dále. Navíc ODS měla v programu otevření bezbariérového turistického informačního centra v čísle 9. KDU ČSL měla zasadíme se o vybudování informačního centra v čísle 9. Takže ptám se vás umístění centra mimo náměstí, co vy na to? Takže můžeme začít, dejme tomu panem Majerem, protože hlasoval pro. Já s tím problém nemám. Já jsem spíš měl problém s tím, kdyby bylo v čísle popisné 9, kdyby tam v té místnosti vzadu seděla jedna dívčina večer v zimě v 7, v 5 nebo v 7 hodin, tam se počítalo pracovní doba až do 7 hodin, tak by se asi pěkně bála. Ale no, já vám do toho musím, pane Mare, skočit. Já když jdu teď do informačního centra, tak je pravda, že mě jdu vlastně po těch schodech, jak do lékárny a najednou mě spatří a taky se leknou, když mě spatří. Takže ono, je pravda, že tam to bylo delší, ta chodbička, ale šlo o to oživení náměstí. Takže vy s tím prostě problém nemáte. Ale to ne, tím by se náměstí vůbec neoživilo. Dobře. A bez bariéru se tam chystá. Dobře. Jo, to pane Olšaníku. No, tím se náměstí neoživí, kdyby to tam zůstalo nebo se přestěhovalo, jak bylo původně plánováno. Dobře. Já slyším různé názory. Jedny pro, druhé proti, asi tak, jak jste v tom smyslu se tazala. Já si myslím, protože je to 50 metrů níže, navíc jsou tam další místnosti, kde se dá, já nevím, kde se společenské organizace můžou třeba i bezplatně scházet. Ano. Takže tam by to... Tu více účelovost jo, bavme se o turistickém informačním centru, pane Demle. No, to centrum je podle mne nešťastně udělané v tom objektu z toho důvodu, protože tam je přístup přes hlavní cestu, kde projíždí hodně aut. V tom vidím největší problém, jinak s tím nemám problém. Uh-huh. Pan Jan Malík? My jsme se tehdy zdrželi, co se týká koupě toho objektu lékárny. Z mého pohledu jsou tam problematické dvě věci. Jedna to, že vlastně byl vytvořený projekt už na tu devítku, investovalo se do toho nějaké úsilí, nějaký čas. Druhá věc je, že tam byl velmi problematický ten nájemník, kterého se město podařilo zbavit a v podstatě neudrželo vedení města ten koncept a vymyslelo jiné umístění. Z ničeho nic. Z mého pohledu ten objekt je velice strategický, ta lékárna, protože si myslím, že do budoucnosti budeme řešit tu ulici Karla Čapka a to v podstatě propojí ty piaristické zahrady a to centrum, takže jako z hlediska do budoucna to vidím jako smysluplné. Dobře, pane Tušil chtěl reagovat se společně pro příběh. V podstatě musím tady souhlasit s panem Malíkem v tom, že i my máme v programu realizaci rekonstrukce ulice Karla Čapka. A to z toho důvodu, že v současné době máme vlastně z turistického hlediska jako kdyby dvě taková zajímavá jádra v našem městě, a sice piaristické zahrady a centrum města, náměstí, plus rodný dům Zygmunda Freuda. A ta ulice Karla Čapka, která je v současné době řešena spíše jenom jako průjezdní pro automobily, tak ta je jakousi bariérou mezi těmito dvěma turisticky zajímavými jádry. Dobře. A kdyby došlo k rekonstrukci, tak v tu ránu máme najednou to turistické informační centrum v centru toho, co takže je tam Příboře nejatraktivnější. Jasně. Takže v této chvíli chcete říct, že společně pro Příbor nemá s tím problém. Ano. Pan Štefek? Za KDU ČSL, já jsem zastupitelstvu nebyl, naši zastupitelé rozhodli tak, jak rozhodli, a je každopádně důležitá jedna zásadní věc, aby informační centrum dávalo a poskytovalo relevantní a dobré služby, zejména turistům, samozřejmě i občanům, ale turistům, kteří zde budou jezdit. To znamená, já jsem přesvědčený o tom, neřešme už dneska, kde informační centrum máme, nabídneme kvalitní služby
a s tím, že budeme koncepčně řešit ulici Karla Čapka, pojďme dál. Dobře. Já jenom doplním, že na tu ulici už je studie, podle které se do budoucna může jet, byla přednesena už orgánu. Já bych s dovolením taky ještě jednu větu. O té studii budeme hovořit v jiné kapitole v budoucnosti. Dotknu se to, myslím, že pátá beseda. Prosím, pane Netušila. Já jsem chtěl jenom doplnit to, co říkal pan Deml za Piráty, že ten vstup nebude do budoucna pouze od ulice, ale také ze zadu, právě z těch piaristických zahrad, což od počátku bylo spatřováno jako určitá výhoda právě dobře, té strategické dobře, pozice. Takže o ulici Karla Čapka, která... Já ještě dopovím, o ulici Karla Čapka budeme hovořit příště a musím říct, že to mezi občany města není tak jednoznačné, jak to říkáte vy, ale my se o ní určitě budeme bavit. Tak, ještě pan Krista, turistický informační. Já celkově to považuji za nešťastné řešení, které tady vzniklo s informačním centrem. Myslím si, že to bylo velkou chybou pro město, že to nerealizovali na náměstí. A nemyslím a nesouhlasím s tím, že to neoživí náměstí. Ale navážu na pana Štefka, který říkal, nechme to už být. Teď to nějak nechme vyvíjet, ale co je pravda, musíme tam ty služby poskytovat. A nemůže se stát, že v hlavní sezóně přes léto informační centrum je v sobotu a v neděli zavřeno. Tak, musíme říct, že teď je v sobotu a v neděli otevřeno informační centrum. Jestli to byla výjimka, nevím. Jo, ano, byla to výjimka. To byl teď už je provoz. Teď už je opravdu otevřeno. Já jsem si to vyzkoušela, takže musíme říct, že turistické informační centrum má jasnou pracovní dobu 7 dní v týdnu, takže můžete kdykoliv přijít, třeba i kopírovat a nejenom pro propagační materiály. Jsme u propagace. Možná nevíte, ale do propagace se dává ročně přibližně 576 tisíc plus 172 tisíc na infokanály. Jestli je to moc nebo málo, je to otázka, ale já bych se vás zeptala, jestli jste pocítili, co je takovou největší, co se týče té propagace, co asi by ten příbor nejvíce propagoval. Jestli jste to tak nějak pocítili, já nevím, webové stránky, tištěný materiál. Jak vy propagaci města chápete jako nejúčinnější, bych možná řekla. Takže kdo by mi řekl, začneme od pana Malíka. Děkuji za slovo. Myslím si, že by byla zajímavější nebo zajímavá víte co, pane Malíku, budeme to dělat tak, my nemáme budoucnost, my máme současnost. Dobrá, takže za ty 4 roky, co jste teda, ano, co jste zaznamenal vy, jako, že bylo jako jo? Líbí se mi, jakým způsobem vede paní Busková odbor kultury, tím pádem i propaguje tady to město, je to velice přínosné. Dobře, to bylo Sdružení Příbor je náš domov. Děkuji, pan Štefek za KDU. Já se domnívám, že za poslední volební období byly 3 zásadní stěžejní akce, které neuvěřitelným způsobem dokázaly zpropagovat naše město. A to bylo otevření kulturního domu, piaristických zahrad a pak, když se Příbor stal historickým městem roku. To si myslím, že jsme dokázali dobře využít. Ale zásadní je, domnívám se, i pozvání a dobrá reference už návštěvníků, kteří zde byli. V současné době nám tady funguje projekt Otevřené chrámy. Díky spolupráci s městem a římskokatolickou církví se podařil otevřít kostel svatého Valentína. Realizují se nové varhany. To jsou všechno záležitosti, jasně, které budou posunovat město dál. Takže pro vás to jsou prostě takové ty konkrétní akce a činy. Pane Netušile za Společně pro Příbor. Je opravdu velice těžko zhodnotit, do jaké míry ty peníze skutečně jsou co vás, tam, kde... Co vás zaujalo z té propagace? Mě zaujalo, já jsem rád například, že se to zhodnocuje, jakým způsobem ty peníze jdou na městském úřadě a že bylo například omezeno investování do takových těch veletrhů, jo, kde se tedy usoudilo, že to není návratné, takováto investice. A pokud vím, pokud mám zprávy z Komise pro cestovní ruch a kulturu, tak zrovna teď je zpracovávána nebo schvalována studie o cestovním ruchu, ano, kde jsou právě cestovní ruchu, kde jsou právě nabízeny body a zase zatím stojí inženýrka Busková a já si myslím, že to nám pomůže k té propagaci. Takže to by se mělo projednávat pravděpodobně v září na zastupitelstvu. Pane Kresto za ODS, co vás propagace nejvíc? Určitě jde vidět, že teda v této oblasti začalo se víc pracovat, když to řeknu, než v minulosti, což musíme přiznat.
Já hodně kvituji moderní technologie, jako je Facebook a tak dále. Myslím si, že tenhle směrem by město určitě mělo jít, ale zároveň by mělo i nějaké investice dávat do standardní klasické reklamy. Ať už to jsou nějaké servery, cestovní a tak dále. To mi trošičku chybí. Dobře. Pane Olšeníku, no. Propagace. Ono v podstatě tady bylo řečeno. A co vás zaujalo nejvíce propagace? Já jenom bych doplnil, jak pan Štefek tam hovořil o Vesnice roku, čili ještě my další věci děláme, kdy vyjíždíme třeba na různé propagační, ať už na Jižní Moravu, nebo kdekoliv jinde, kde to je největší propagace, to se do televize dostane a tak dále. Uh-huh. Pokud se týká techniky, no tak to je přirozené. Uh-huh. Pane Majere za ČSSD. Takže každopádně, jak říkal pan Dušaník, i ostatní propagujeme město na Sdružení historických sídel a v těchto institucích, kde máme své stránky, své publikační věci a tak dále. A navíc, tak jak vzpomínali, Iveta Busková, vedoucí odboru kultura cestovního ruchu, pomáhá v tomto tím, že organizuje takové kulturně společenské akce, ať už koncerty a taneční záležitosti, jasně, kde tady přitáhne spoustu lidí z okolí, nejenom Příboráku, a tím oni ten Příbor vidí a doporučují ho dál. Takže ČSSD a Česká pirátská strana. Já pozoruju poslední dobou, se hodně zlepšila ta informovanost, všechno, zlepšily se webové stránky, samozřejmě informace z tam hodně lidí čerpají, jak tady bylo zmíněno, je oživení i sociální sítě a to v dnešní době je ten největší důraz na propagaci, samozřejmě, takže děkuji vám. Dokladně. Ano, děkuji vám. My jsme měli ještě probrat další informovanost místních občanů, nejenom turistů. Měla jsem se zeptat vás na pamětní desky, jestli jsou nějaká pravidla, jestli můžete navrhnout, nebo občané pamětní desku někomu, kdo si to myslí, zaslouží a podobně. Máme tu také podnikání. My se k tomu bohužel, milí diváci, už dneska nedostaneme. 28 minut uplynulo jako voda. Já zástupcům všech 7 kandidujících stran a hnutí do zastupitelstva města Příbora na léta 2018-2022 moc krát děkuji za to, že přišli a s vámi, milí diváci, se loučím a těším se s vámi na viděnou u třetí besedy.